vážení jezdníci. Osobní vlak číslo 26-112 společnosti České dráhy ve směru Sedlčany odjet od druhého nástupiště ze čtvrté kolie. Pravidelný odjezd 15 hodin 39 minut. Žádáme cestující, aby prošli proti vlaku pouští odchod na nástupiště. Číslo 1545 Ferdinand Kindermann ze stanice Praha Holešovice do stanice Linz. Tento vlak zastavuje ve stanicích Velešín město, Kaplice, Rybník, Sumerau, Freistadt, Bregarten, Sankt Georgen an der Bussen a Linz an der Donau-Frankstraße. Bližší informace týkající se jízdy vlaku naleznete ve vlakových průvodcích nebo vám je podá vlakový personál. Přejeme vám příjemnou jízdu. Příští stanice Velešín město. Pravidelný příjezd 16 hodin 31 minut. Ladies and gentlemen.